Vítám vás u dalšího dílu pořadu Show Life. Dnes jsem si sem pozvala člověka, který bohatým bere a chudým dává, tedy alespoň na jevišti. A to je představitel hlavní role muzikálu Robin Hood v divadle Kalich, Honza Kříž. Ahoj Honzo. Ahoj. Já tě u nás vítám ve studiu. A tebe diváci znají především právě jako vítěze soutěže Robin Hood. Ale to rozhodně není tvé první a jediné představení, ty máš velmi pestrou minulost. Studoval jsi scénografii taky, které se ještě stále věnuješ? Ještě pořád se jí věnuju, i když teď na ní není tolik času. Ale snažím se pořád v tomhle oboru ještě udržovat. A jak jsi se dostal k herectví, respektive ke zpěvu? Já jsem u divadla vyrost. Já jsem od malička tak jako... Vždycky, když byly takové ty dětské role typu z Pastyruši medvěce utrh v prodejné nevěstě, tak to vždycky hrajou ty divadelní děti. Takže já jsem jako malej takhle občas někde statoval po divadle v Českých Budějovicích, kde jsem vyrost. A šel jsem na scénografii, na JAMU jsem se dostal k nějakému scénickému čtení, kdy mě jedna holka poprosila, jestli bych nepřečet jednu roli. A mě to nějak hrozně chytlo, pak přišlo Superstar, pak jsem si jako dodal odvahy. To jsi skončil jako 15. Takže tenkrát jsem si dodal odvahy jít na předzpívání a obě ty předzpívání první, na který jsem šel, jsem udělal. Dostal jsem dvě takové jakoby malinkatý role na oblasti. A od té doby už to potom navazovalo na sebe. A jaká byla tvoje první role? První jakoby velká role byla v představení Evropa, což je činoherní představení pro dvě osoby. A to jsem nastudoval s Nelou Boudovou, do dneška to hrajem. A to byla první jako velká role, byla to velká škola. Já tady mám připravenou první ukázku. Já ti pouštím, schválně, jestli poznáš, odkaď to je, kde jsme tě natočili. No to poznám, vy jste mě natočili. Ale to bylo strašně... To jste zrovna byli na takovém hrozně zvláštním představení. Jak to? Protože já v Johance dělám tři role, ale vlastně oficiálně dělám jenom dvě. Mm-hmm. Já jsem nastudoval roli Raimunda, kterou hraju normálně. K tomu jsem nastudoval později ještě roli krále. A tohle bylo výjimečné představení, kdy jsem zaskakoval za Kamila Střihavku. Teď se jděte tam na prázdniny, i když nevím, jestli si mám ptát, jestli si vůbec nějaký měl, protože začal se zkoušet Robin Hood představení. Já jsem furt vymýšlel s přítelkyní, co podniknem a nakonec jsme vymysleli úplně šílenou variantu, že jsme jeli do Teplic do lázní. Jsme se shodli na tom, že jsme vždycky chtěli zkusit lázně. A pak už jako léto neexistovalo, pak už jsem byl od rána do večera v divadle denně. Zkoušky Robina Hooda už proběhla i premiéra. A ty jsi hrál premiéru? Já jsem, takhle, my jsme měli, tam byly tři premiéry vlastně, byla předpremiéra a první a druhá premiéra s tím, že ta druhá byla dělaná zvlášť pro nás, co jsme byli v té soutěži. A kdo ti alternuje? My jsme Robini tři, jsem já, Vašek Noid, Bárta a Jan Jackuliak. Jaká byla spolupráce s režisérem Janem Ďurovčíkem? Je přísnej? Jaký je? Režíroval Robina Hooda. Pro mě ta spolupráce byla strašně příjemná. Pro mě byla náročná ta role. Já spíš bojoval s tou rolí, abych si k ní našel cestu. Ale s Jánem jsem nebojoval. Lidi o něm tvrdí, že je přísnej, nebo hysterický, nebo cosi. Mně nepřijde. Já jsem ho pozoroval a pro mě on v momentě, kdy dojde na takovou ty jeho výlevy, tak já nemám pocit, že by byl zlej, ale spíš mi připadá takový jako nešťastný. On prostě jenom chce to vidět přesně tak, jak on by to chtěl. A když to tak není, tak je nespokojený a je nešťastný. Tak jo, já ti pouštím druhou ukázku, jestli si vzpomeneš, kde jsi to byl. No jej. Tohle představení mám hrozně rád. Co tam hraješ za postavu? Já tam hraju postavu Benedikta Berouska. To je postava s takovým zvláštním jménem. Je to příběh, vychází to z filmu Kvaska. Je to trošičku, řekl bych, rozepsanější, co se týče některých těch témat. Něco je tam potlačený, co se týče třeba toho vězení, ale více je tam rozehraný to téma toho kluka. Což je kluk, který vyrost u cirkusu, zatkli ho za nějaký zločin, který nespáchal a on se rozhodne, protože se přes nějaký časopis zamiluje do jedné takové jakoby herečky nebo zpěvačky, tak se rozhodne, že uteče a že se zkusí dostat k ní. Uteče z vězení, dostane se takovým záhadným způsobem do jednoho muzikálu, kde ona hraje a postupně se zblíží a všechno je tak, jak má být a na konci spolu utečou, že jo.
Já tady mám připravenou třetí ukázku, ta tě bude asi taky zajímat. To mě bude určitě taky zajímat. Já se bojím, že to je to, co si myslím, že to je. To bylo, tam se prezentovaly nějaký nový sprchový gely Axe. To jsme viděli. To jsme viděli. To bylo vtipný. Tam jsem se přichomil do té sprchy. Je teda pravda, že je samozřejmě krásný, když tě takhle sprchují dvě takhle pěkný ženský. Oni byly takový opálený. Pak jsem se dostal, že to byly misky nějaký. Takže to je jako dobrý. Ale pamatuju si, že jsem i oni sprchovali asi třema různýma typama gelů. A já jsem všechny tři i ochutnal, protože toho na mě nacákali takový tuny. Teď já to měl všude ve očích a teď se mi to dostávalo do pusy. A nebyl čas pořádně to jako doosprchovat. Takže já ještě domů šel a měl jsem všude na sobě ten gel. To bylo veliký, ale jako byla to strašná sranda, to bylo hrozně příjemná akce na té smíchovské pláži, bylo tam dobrý pití, dobrá parta lidí a to bylo jako příjemný, že se vlezlo do sprchy a udělala se trošku sranda. Já měla připravenou otázku, co ty a holky, ty už jsi sám zmínil, že máš přítelkyni. Mám přítelkyni teďkon už půl roku. Už půl roku. To je všechno strašně v pořádku a strašně jako fajn, takže já bych vůbec o tom neměl mluvit, žádný modelky, nic, nikdo tam nebyl. Vůbec, ta akce vůbec nebyla. Nebyla, to jsme si vymysleli. To je fikce. Řekni nám nakonec tvoje další cíle, čeho chceš v životě dosáhnout? To je hrozně těžký, to se mě furt někdo ptá, jako jaký mám cíle. A já mám takový zvláštní pocit, na jednu stranu, člověk by měl mít cíle. Na druhou stranu, já mám pocit, že vždycky, když člověk jako by něco chtěl, tak to zavání tím, že jako nespokojený s tím, co je. A já se nechci ruhat, já jsem fakt jako spokojený, já dělám práci, která mě baví, mám strašný štěstí na krásný role, na krásné příležitosti. Já jsem spokojený, jako i kdyby to takhle šlo dál, tak já budu asi spokojený. Tak já ti držím moc palce. I pro tebe, jako pro ostatní hosty, co tady mám připravenou vědomostní otázku. A já myslím, že bude pro tebe docela jednoduchá. A ta zní, jak se jmenoval režisér, který režíroval posledního Robina Hooda? Byl to nějaký Scott. Ano, Scott to byl, to máš pravdu. Ridley Scott. Ano, Ridley Scott. Šikovnej, zvládnul jsi to, já tím moc děkuju, že jsi k nám přišel do studia. Přeju ti hodně štěstí a hlavně hodně muzikálových rolí. Děkuji ti, já ti přeju mnoho ještě příjemnějších hostů, než jsem já.